Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa, ve kterém se dneska pokusíme vykartovat co nejrychleji ve FIFA. Spousta z vás určitě viděla moje poslední video tady s touto tematikou, bylo z Pro Evolution Soccer 2019. Tam jsme se zkoušeli vykartovat co nejrychleji, ale tam to jde rozhodně rychleji než ve FIFA, protože tam můžete simulovat. Tady se musíme vykartovat normálně fauly a prostě zkusíme zjistit, jak rychle se mi to podaří. Uděláme to stejně, jakmile se rozehraje, tak já zapínám stopky a už to nebudu stříhat tady ten záznam. Což znamená, že ho uvidíte v kuse, takže se chci dopředu omluvit, že třeba budu místy ticho, nebudu nic říkat, nebo třeba se jako přeřeknu několikrát, protože normálně, když něco takového se stane a není to žádný důležitý moment, tak to vystřihnu, že? Teď už se pustíme do toho zápasu, je vlastně úplně jedno, koho si vezmeme, takže si vezmeme třeba Chelsea Arsenal. Musíme si dát co nejdelší poločas, abychom na to prostě měli čas. Já myslím, že nějaká obtížnost profesionál by nám měla vyhovovat asi nejlíp, protože přeci jenom, když by byl náš soupeř moc dobrý, tak by se těžko fauloval. Pustíme se do toho. Jsem zvědavý, jak dlouho se mi to podaří. Já si musím zapamatovat aspoň zhruba, kolik mi tady běží záznam, jak rychlý jsem byl. To jsem fakt zvědav. Takže necháme našeho soupeře rozehrát a uvidíme, za jak dlouho se mi to podaří. Já před zápasem typuju tak 8 minut. 8 minut si myslím, že mi bude trvat, než se vykartuju. Tak uvidíme. Dáme zapínat a Aubameyang rozehraje teď a už se nám stopuje. A my musíme prostě co nejrychleji z někoho faulovat úplně s kýmkoliv. Tak pojď, přihraj to někomu. Já dám úplně zataženo, dáme úplně beton ve vápně. A teď pojďme faulovat. A nepovedlo se, výborně, povedlo se hnedka ze začátku a Spilicueta dostane žlutou. To se mi líbí, tak začínáme velice příznivě, náš soupeř má nějakou akcičku poblíž pokutového území, takže nějaký další faul je hodně reálný. Normálně to on odkopní Courtois, když tam nikdo není, aby jsme my mohli zase faulovat. Výborně, Hazard by měl dostat žlutou, pokud se přeruší hra. Zkusíme ji přerušit, jestli Hazard dostane teda tu žlutou. Ať... Ne, nedostal, takže musíme pokračovat. No, rozehrajte si kluci nakrátko, to přesně jsem chtěl. Ne, já jsem nechtěl vypichnout balón, já potřebuji faulovat. Já potřebuji faulovat, nejlíp s Azpilicuetou. Ne, zase, prostě. To je ono, kdyby to bylo v jiném zápase, tak je to bez tak kolikrát faul, ale dneska se mě bude dařit vypichávat balóny, no a jistě. Ne, no konečně, faul, ale zase ne karta, to je prostě, to já nepotřebuju. Já potřebuju fauly, za které jsou kartičky. Odhlavičkuj. Ne. Tak. Výborně, tohle byl hnusný faul od Fabregase, to by mělo být i za červenou, podle mě. Jo, to bude za červenou, to nejde přepnout, že jo, že je to za červenou. Je, výborně. Dostali jsme přímou redku s Fabregasem, což je štěstí, protože přímá redka kolikrát ve FIFA padá za hodně divných okolností. Ty vole, dobrý přímáček. Kde máme Azpilicuetu, tady je Azpilicueta, toho potřebujeme. Výborně, bude to sice penalta, ale je to druhá žlutá, takže redka. Výtučně. To jsem potřeboval. Výborně, druhá červená, tak. Si to kopni, šéfe, je mi úplně jedno kam, ideální by bylo, kdybych to chytil, ale to se mi asi nepovede. Doprava. Tak ne. Nevadí, ale my máme rozehrávku. Což znamená, že my můžeme hnedka rovnou ztratit pěkně balónek, tak, to jsem přesně potřeboval. A můžeme jenom se věnovat tomu, že budeme faulovat. Pojď, Giroud. Tyjo, ty to trefíš čistě, to si děláš prdel. Ne! To není možné. Ale teprve pátá minuta a už máme dvě redky, jo? Jakože já vím, že mám poločas nastavený na 20 minut, což nevím, kolik přesně znamená na jednu herní minutu času, ale i tak. Foul, Hergot. No, výtečně. Moses, paráda. Žlutá, druhá penalta. Aspoň se potrénu v chytání penalt. Jsem zvědavý, jak ji kopne pan Aubameyang. Zase stejně. Já to věděl, že ukopne stejně. Tak, teď to, výborně, teď to výtečně ztratil. A teď by to chtělo... Co to bylo za gól, ty vole? Co to bylo za what the fuck gól? Já bych se na to rád podíval znova, ale...
ale jako moc nemůžu. Kde je Moses? Já chci Mousese. Neměl by, jo, tady je, výborně. Tak, to jsem přesně potřeboval. Balon má Ezil, ale já jsem se netrefil, takže pokus číslo 2 třeba s Willianem. On to trefí čistě, to si dělá, jak se vůbec dá tohle trefit čistě, jako, fakt nechápu. Na, tady je Moses, vem si to. Vem si to a strať to. Výborně. Ne, já se prostě neumím trefit s tím Mousesem. Já to fakt neumím. Tak pojď třeba ty kante. Stejně potřebujeme ještě 3 redky, takže my se musíme fakt snažit. Potřebujeme ještě prostě fucking 3 redky. Na, vem si to. Vem si ten balón a dejte mi Mousese. A já se za stejně netrefím. Zahoď ten balón. Tak, výborně. A teď utěkej a chytni toho Wilshera. Ne, on prostě... No, už jsem si říkal, že to zahraje čistě. A on mi za to ale nedal určitě druhou. No jasně. Tohle totiž vůbec nebylo na žlutou kartu. Bože, dělej. Nemůžeš to rozehrát na krátko, abych tě mohl sfaulovat, bože. Fakt. Teď prostě z začátku tak krásně jsme dostali dvě žluté, teda dvě redky. A teď mi to... Trvá, ty vole, nejsou schopný. Prostě, já hlavně se tak soustředím na toho Mousese, abych se s ním trefil, že já pak vůbec nesleduju hru. Chyť to. Tady. Strať to, výborně. Ne, já se zas netrefím, do prčic už. No, samozřejmě. Nechtěl bys to už ztratit, ten balón? Já se tak snažím, aby ty balóny ztrácel. Na! Strať to. Výbor... Ne, on to zas... Hej, prostě on to na 80... Mouze z nejlepší obránce, vole, historie asi dneska. Ne, já prostě... Nevím, já fakt nemůžu s tím Mouze sem nikoho trefit. Já nevím, co se mnou stalo, ze začátku by to šlo tak pěkně. Pojď už. Ne, já se prostě nemůžu trefit! S kýmkoliv, mě je to úplně jedno, hlavně už se s někým potřebuji trefit aspoň na tu žlutou, no. Rüdiger, výborně, aspoň někdo. Zas prostě to je, já tam jdu napřed nohama, on to stejně, no, vidíš to, konečně. Já tam jdu jak prase už asi po 20. ani jednou, prostě žádná žlutá. No už mě jde, já vím. Mám třetí žlutou, teda třetí červenou, to jsem potřeboval, tak. Šup. Hazard. Kde je Rüdiger? Kde je Rüdiger? Tady. Výborně. Ale Rüdiger říkám, Hergot, na. Strať to. Rüdiger. Strať to. Ne, prostě proč se nemůžeš trefit, sakra? Máš ho půl metříku od sebe, já nevím, fakt, já mám fakt problém se trefovat do těch hráčů těma skluzama, oni mi prostě... Mně přijde, že se nechtějí nechat trefit, to kdyby takhle hráli fotbalisti. No, vidíš, že to šlo. Tak, výborně. Čtvrtá červená. A teď už potřebujeme jenom jednu. S kým? To bych chtěl s nějakým zase buď obráncem, nebo prostě s někým, s kým to půjde v pohodě. OK, dobrá střela, ale já potřebuju tady třeba Christensena, mně je to vlastně úplně jedno, s kým to bude. A teď bude možná úplně nejlepší. Ne! Já jsem chtěl trefit toho Aubameyanga, když půjde sám, to by bylo úplně nejlepší, bych dostal zrovna redu. Tak, pojď. To nebyl zas faul, já chci faul. Já potřebuju fauly. Byl bys tak laskav a ztratil ten balón. A fauloval? Ne, prostě. Tak si to dejte.
Ne, já prostě nemůžu faulovat, mě se nedaří prostě faulovat. Já fakt nevím proč, já mám s tím takový problém někoho trefit. Já nechápu. Na, nechte si to. Nechte si to! Ne, prostě. Kdyby se mi takhle odrážely balóny v draftu, to by se nemohlo stát. To ne, to by bylo moc složité. Tak, to bylo na žlutou pro Žiruda. To mohlo být na druhou žlutou pro Žiruda, pojď. To je žlutá pro Azarda. Doufám, že možná je červená, ne. To je jedno, kdo ju má. Pojď, nezajímá mě to, já chci být co nejrychlejší. Ruka Žirut. Dej mi druhou žlutou, ale za to. Já chci za to druhou žlutou. Proč nemám druhou žlutou fakt za ruku v pokutovém území? Já ji chci. To je nespravedlivé. Tak, dvakrát jí kopl tam, teď tam kopne po třetí. Tak ne, ale trefí břevno. Jo, člověče, FIFA asi podle reakce toho Aubameyanga asi počítá s tím pravidlem, že pokud hráč trefí tyčku, nebo břevno čistě, tak nesmí sám dorážet, protože ten Auba tam fakt nešel. To možná, že to pravidlo platí, to bychom někdy mohli taky ověřit v nějakém experimentu. Tak, ty to strať. Žirude, tak, výborně. No to je jedno. Já potřebuju jenom jednu žlutou ještě, kluci moji drazí. Buď s Azardem, nebo tady s Žirudem, je to úplně jedno. Hlavně už straťte ten balón. Strať ten balón. A než ty se ale zase otočíš. A už dělej, Azarde, pojď. Ne, já prostě potřebuju jenom ten skurvený jeden faul. Už mě fakt nesete, já už jsem fakt vytočený. Pojď, ne. Vyhoď to na Azarda, ať už můžu konečně. Pro boha, prosím. Výborně, není možné, že jsme to dojebali. A teď, prosím, už mě nechte dát ten poslední žlutý zápis do deníčku. Ne, prostě zás mě uteče tady fucking Ramsey. Já jsem myslel, že mám nastaveno, abych měl prostě všecko zatažené a mám jich tolik vepředu. Já to nechápu. Fakt mi to trvá strašně dlouho. A ze začátku to vypadalo tak dobře. Já si myslím, že tohle nahrávám už přes 10 minut, že už ten stopky budou prostě přes 10 minut. Oni mě prostě, já nevím, já jim odevzdám balón, ale oni prostě vždycky zaútočí dobře. Já nemám jak faulovat, nemám kde. Protože já mám strašně málo hráčů, takže oni mají, ti moji mají mezi sebou strašné rozestupy. Ne, prostě. Já potřebuji jenom udržet balon tak, abych... No dík, že jsi mě dal žlutou kartu pro Kanteho aspoň, ale už to přepni. Já potřebuji sakra jednou tady někoho sfaulovat a mám hotovo, chápete to? Odevzdej to, Kante, prosím. Prosím, už ten balon ztráť, výborně. A buď tak rychlý, aby ses dokázal aspoň k tomu Aubameyangovi vrátit. Ne, prostě ty ho zas netrefíš. Ty ho prostě zas netrefíš. Na. Nech si to sebrat, výborně. Ty jsi neskutečný, Kante, že ses dokázal nechat obrat do balon, když to chci už asi hodinu. Pro boha, už. Tak, teď máme šanci. Musíme zůstat v hloubi pole a někoho prostě trefit. Já se zblázním, já to prostě neudělám. Mně se to prostě nepovede, já se fakt nevím. Já nemůžu to udělat. Mně to nejde prostě, já nevím jak. Já nevím, jak to mám udělat, abych se konečně podařilo sfaulovat někoho. Já fakt jsem úplně nervózní z toho, že to nemůžu udělat. Na, vem si to. Prosím, ježiš, ale on zase udělá... No! To... No není možné, že jsi mi dal tu redu. Konečně. Lidičky, já normálně jsem čekal, že to zvládnu rychle. Podívejte se, 3., 4. minuta, 13., 14. a pak takovou dobu mi to trvalo. Takovou dobu mi to trvalo dostat tu redku, no, já myslím, že to bylo snad přes 10 minut, možná i 15, já fakt nevím. Každopádně chci poděkovat všem, co se minule zapojili do challenge, který jsem pro vás jakoby
oznámil díky tomu minulému videu. Zapojilo se vás dost, spousta z vás mi poslala příspěvky, ve kterých jste vlastně posílali čas, za jak dlouho se vám podařilo vykartovat, což je super. To, za to jsem velice rád. A dokonce Nick natočil celé video, takže vám ho nechám tady buď v kartě nebo v popisku, abyste se na něj mohli podívat. Zvládl to líp než já, trochu lépe si to promyslel a proto se mu to taky podařilo. Takže shoutout Nickovi. Doufám, že se vám líbilo tohle video. Pokud jo, tak tady hoďte like a můžete tenhle kanál odebírat. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.